Takže Choose Bus Autobus a dneska si zahráme Brawl Stars a nejdřív bych si tady vyzkoušel novou postavu. Berry. Je to epická postava, takže stojí 169, ale ještě není ve hře. Ale jdeme si ji vyzkoušet, jako. Tak jo, jsme tady. Bum. Je docela silná. Asi tě zabije na jednu ránu. Jenom hodně. Na jednu ránu. To je až hodně. Bum, bum, bum. Nightmares! A tady po tady tam přijedu. Tak jo, to je hodně silná. Hlavně jak běží, co dále. Takové jako docela dobré. Škoda, že nemá hyper. Kdyby měla, tak jako beru za první místo. Ale asi hodně mě zklamala, takže nemůžu za první místo. Tak, to jsme si vyzkoušeli. A hraje můj brácha, OK. A jdeme si zahrát. Tak já bych si zahrál za Groma. Já bych dal... Zkusím tady Groma. Na to je takové, tak to si zahraju. Určitě. Ale mám to na duo. Takže je to blbý. Takže než to dohraju, tak vám řeknu. Tak jo, prohrál jsem, takže čus.